dalších minutech z Ambroziády. Víte, co je dneska za den? Dneska je totiž 100. výročí vzniku Československé republiky. Vydali jsme se do města. Pojďte s námi. Víte, jaký svátek se dnes slaví? Svátek založení Československa, samostatného. Vznik to Československa, 100 let. No víme. A můžete mi to prosím říct? Víte, že 100 let republiky založení. Rozhodně 28. říjen, výročí. No, věděli byste, kdo složil naši českou státní hymnu? To je tam Tyl? Ne. Jo, ne. Já teďka nevím, to se říká svou takhle. Česká hymna, to se neví autor, jestli se nemýlím. Škroup. Kolik bylo československých prezidentů? Kolik bylo československých? Masaryk, Beneš, Hácha, znova Beneš, Gottwald, Zápotocký, Novotný. Potom Husák a Václav Havel. Nevím. Jestli tam byl Tomáš Garrigue Masaryk, to je asi jedinýho, si pamatuju. Beneš. Nevím, střehnu od voka 15, nechce se mi to počítat. Dále jsme se vyspovídali dalšího z lektorů mediální třídy. Vítám vás na rozhovoru se Štěpánem Tučkem. Štěpáne, jak dlouho hraješ v divadle? Já hraju od dětství. Začal jsem s loutkovým divadlem, tak v 6 letech. Můj táta je takový vášnivý rybář, víš, ale většinou prd chytí. No a jezdíval na vodu s kamarádama, kde rybařil a jeho kamarád tam brával loutky a mě to hrozně bavilo, ty loutky. Já jsem se k ním bylo to takový jiný než jako nějaká panenka, že to mělo to ty nitky a dalo se to oživit, takže já jsem k ním jako takhle čuchnul a pak jsme se přestěhovali z města na vesnici, z Míchova Hradiště na klášter nad jezerou a tam jsem potkal při procházce se psem jednoho pána. Já jsem si ho pamatoval, že dřív jsem ho viděl, že nám hrál loutkový divadlo na zámku v Míchově Hradišti. A já jsem ho oslovil a od té doby jsem k němu chodil každý den. Tašku jsem zahodil a běžel jsem ze školy rovnou k němu, kde mě naučil vyřezávat, malovat, hrát za ty loutky. Takže jsem jezdil s ním, pak jsem se odpojil na svou zájezdovou scénu s vlastním divadlem, no a pak jsem se dostal k činohernímu divadlu. No a paradoxně jsem pak zjistil, že ten kamarád, který jezdil svým tátou na vodu, takže je příbuznej toho mýho profesora. Takže odjistí. A pak teda činoherní divadlo. A jaké divadlo si hrál úplně první? První divadlo jsem hrál loutkový. Když vezmu loutkový, tak jsem to hrál u nás na sálu v klášteře nad jezerou, kde jsem to hrál na mikulářskou nadílku a to bylo hrozně. Já jsem neuměl mluvit, takže mě nikdo neslyšel, moje babička tam seděla a volala, ať mluvím nahlas. Měl jsem loutky kupovaný, takže každá loutka vypadala jinak a hrál jsem na stole, kde byla přihozená jenom deka a takový jako cihličky. Tak to bylo v první loutkově, je to vlastně hezká vzpomínka. Děkuji. A já teda mám pro tebe poslední otázku. Máš mě rád? Mám tě rád. Moc. Tak děkuju. Tak toto byl rozhovor s Štěpánem Tučkem a ahoj. Večer jsme se ujali moderování s velkolepé talent show. Ta byla přehlídkou všech krásných vystoupení našich účastníků.
oslavili jednu z nejvýznamnějších výročí naší republiky. Mějte se krásně a u dalších minutek ahoj!